vás vítám u dnešního videa. Dneska si spolu uděláme vepřový bok pečený na zelenině. Budeme potřebovat vepřový bok. Máme nějaké dva pěkné kousky. Kořenovou zeleninu, mrkev, petržel. Cibuli. Nakrájený česnek, sůl a černý pepř. Tak, uvolníme si pracovní desku, dáme si ingredience na bok. Tak, bok si nejdříve nařízneme. Tak. Uděláme si ho i podélně. To samé uděláme s druhou půlkou. Tak, bok máme nařezaný. Vezmeme si sůl. Tak. Masírujeme do toho, do boku. To samé uděláme i tady, tady ho budeme nařezávat. Máme nasoleno. Vezmeme si černý pepř. Pepříme z obou stran. Masírujeme pěkně do masa. Tak, masíčko máme připravené. Tak, teď si vezmeme pekáč, do kterého jsme si vylili litr vody. Tak. Nasypeme si do něj zeleninu. Přidáme cibuli. Přidáme česnek. Přidáme ještě trochu pepře. Vezmeme si náš vepřový bok a dáme ho kůži nahoru. V průběhu pečení si ho otočíme. Máme ten druhý kousek. Tak. Podlijeme ještě trošku vody, protože se nám odpaří. Trochu přidáme, tak jak máme aspoň do 3/4 namočený ten bok a pečeme na nějaký 180 stupňů 4 až 5 hodin podle potřeby a podle toho, jak máme silný. Tak, vepřový bok máme upečený, tak se podíváme, jak vypadá. Wow, ten je
krásně vypečený. No. Takovýčka, šťávička, tady je zeleninka vypečená. Tak si zkusíme přidat na talíř. Tak tady máme výsledek. Máme krásně vypečený okrojí bok. S kořenovou zeleninou a bramborovou kaší.